Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem si pro vás připravila lákačku, protože jsem vám ji slibovala a řekla jsem si, že i když máme skoro už konec dubna, takže ji nakonec natočím. A mám tady takovéhle papíry, protože bez nich by se dneska asi to nedala. Doufám, že mě teda hlasivky moc nesklamou, protože to potřebuju umluvit. Takže jsem si tady zase vzala takhle vodu a budu ji upíjet v průběhu videa. A než úplně začnu, tak bych vám jenom chtěla říct, že jsme si to nakonec rozdělili s Majou, protože Maja ví, že mám problémy s hlasivkama a že bych těch asi 50 knih neumluvila, takže si nějaký vzala i Maja. Já teda doufám, že to video natočí a že se na ní budete taky moci podívat. A to je tak všechno, co by jsem vám řekla a můžeme jít rovnou na to. První knihou, kterou tady mám, tak je Deník uštvané matky, která má být teda společenským románem. Mělo by to být o matce, která se stará o svoje dítě, ale je to úplně jiný, než čekala, kvůli tomu, že její manžel se na ní vykašlal, pustil ji k vodě a ona se musí teď o to dítě starat sama. No a když má splíny nebo když má nějaký pocity, kdy se cítí svázaná, tak všechno si píše do svého deníku, o tomhle by to teda mělo zřejmě být. Asi to bude psaný formou deníku. Knížka teda už vyšla a já si myslím, že bych si ji někdy zkusila přečíst. Další knížkou z nakladatelství Arga, která už taky vyšla 13. dubna, tak je Hotýlek v údolí Loary. Tuhle knížku jsem zaznamenala až dneska, protože jsem si všimla, že si ji Irenka kupovala a pak jsem se koukala na stránky knižního klubu, že vyšla 13. dubna. Takže jsem ji sem ještě rychle zařadila, protože mě hodně zaujala a já bych si ji chtěla koupit. Autorka je teda Britka a její knížky jsou romantické, ale přidává do nich místama i vtip. Takže si myslím, že by mohla být ta knížka fajn. Jedná se teda o společenský román. Měl by to být o Emmy, která přijíždí se svým přítelem Nathanem do hotýlku na francouzském venkově a ona by si chtěla odpočinout, takže jede s ním na dovolenou, jenomže Nathan se tam seznámí s manželkou majitele. Nathan se do ní zamiluje, takže Emmy zůstává sama a pomáhá s vedením hotelu majitelovi, který teda taky přišel o svoji lásku. A najednou se nějak seznámí a zblíží se. Mělo by to být podle mě i hodně o jídle, takže vy, co máte rádi dobré jídlo, tak si určitě knížku rádi přečtete. Mám pocit, že to je podobný obálkám knížek od Jenny Colgan, která píše taky podobný žánr. Takže si myslím, že by to mohlo být fajn a já na tuhle tu knížku určitě se podívám. Další nakladatelství, který tu mám, tak je Baronet. Tady mám knížku Vůně Francie, která mě hodně zaujala, protože na mě hnedka obálkou působila historicky, ale zdání klame. Příběh vypráví o Angličance Iris, která má už dost nudného šedého Londýna a rozhodne se, že by chtěla jet nikam pryč. A její přítelkyně objeví inzerát, kde by mohla být v jižní Francii nabídnuta Iris práce stenografky, takže se rozhodne, že tu práci vezme. Jenomže zjišťuje, že je úplně všechno jinak, než si představovala a že zaměstnavatel se chová dost podivně a nikdo neví, kdo doopravdy je, takže by tenhle ten příběh mohl být plný intrik a ona se vlastně snaží zjistit pravdu o tom, jestli měla doopravdy tam jet a jestli ten zaměstnavatel je doopravdy tím, kým se ukazoval, že je. Další knihou, kterou tu mám, tak je Žena z čísla 24. Tuhle knížku napsala autorka, která napsala knihu Jak takový jsme byli. Tuhle knížku jsem četla a bylo to moc fajn. Bylo to jako kdybyste otevřeli rodinné album a najednou se vám vybavily ty vzpomínky. Byla to taková vzpomínková knížka, takže byla moc fajn. Knížka bude vycházet 25. dubna a je to román pro ženy. Vypráví to o dětské psycholožce Sara, která se trápí tím, že její ex-manžel se odstěhoval o patro níž,
s novou partnerkou a ona má starost o malou Unu, která má matku, která na tom není úplně psychicky nejlíp. Do toho se tam zamotávají spoustu dalších lidí, kteří přijíždějí. Je tam dokonce nový pár, Jane a Tom. A myslím si, že tahle knížka bude hodně o vztazích a že by mohla být i místama docela zajímavá a bude se to určitě ten děj hodně proplítat. Takže si myslím, že by to mohlo být moc fajn. Já teda nevím, jestli se do téhle knížky pustím, i když je od Baronetu, ještě uvidím, ale podle anotace mě zaujala. Další, co tu mám, tak je BB Art. Kniha je Hráče se smrtí, kterou napsali dva autoři, knížka už vyšla, napsali Lee Francis a Simon Scarrow. Simona Scarrowa podle mě znáte, protože napsal sérii, kde hlavníma hrdinama jsou římští vojáci a napsal knížku Srdce z kamene, kterou vím, že četla i Renka a líbila se jí. Takže autor píše historické romány. Je to teda thriller a je to o tom, že v bytě, který vyhořel, se našel mrtvý muž, který seděl u počítače a jediný, kdo ho slyšel, tak byla sousedka, která se k němu dostala, jenomže je to hrozně divné, protože on měl zamčené dveře zevnitř, takže nikomu není jasný, jak se tam ta sousedka vlastně k němu dostala. Samozřejmě ji budou určitě nějak vyslýchat, jenomže se stane to, že oni budou muset nejdřív pátrat po tom, co se vlastně před nějakou dobou stalo, než vůbec začnou pátrat po tom vrahovi. Takže tahle ta knížka by mohla být hlavně pro nadšence Simona Scarrowa, protože je to thriller a myslím, že třeba i Renku zaujal nebo někoho, kdo máte rádi thrillery. Další knihou, kterou tu mám, tak je Poslední orákulum. Autor vyrůstal na kanadském venkově a to ramínko mě ale nehorázně štve. Autor vyrůstal na kanadském venkově a získal doktorát veterinářského lékařství. Je obklopen pejsky a napsal Amazonii, Boží oko nebo Mapu kostí. Knížka je teda pátý díl Sigma Force a jedná se o druhé vydání a měl by být 25. dubna. Teď tady máme Kubu. První knihu, kterou tu mám, tak je Krutá krása, která už vyšla 12. dubna a jedná se o Young Adult Fantasy. Je to první díl série Krutá krása. Jedná se o převyprávění pohádky. Nyx je už od narození zaslíbena krutému vládci svého království. Od narození trénovala, jak má zvíře zabít a jak se mu má postavit. Když nastane den jejich 17. narozenin, tak odchází do paláce, aby se provdala za netvora, jenomže samozřejmě se za něj provdat nechce a její rodiče jí nařídili, aby ho zabila. No a ona poznává jeho pravou tvář a zjišťuje, že možná není tak nebezpečný a že je i docela pohledný a vnímá daleko víc, než jenom to, jak vypadá zvenčí. Bude se ho zabíjet, to je teďkon otázka. Takže tahle knížka vypadá moc dobře, mě hrozně láká na to, že nečtu fantazie, mám krásku a zvíře strašně ráda a možná si knížku někdy přečtu. Pak je tady knížka Ohnivá krev, která taky už vyšla. Napsala ji kanadská spisovatelka, která píše fantasy knihy, má ráda pohádky, staré domy a sovy. Je to druhý díl série Ledová krev a jedná se o pokračování příběhu Ruby, která vládne ohni, umí ho ovládat, ale je ve světě, kde vládne led. Takže o tomhle by měla být první knížka, druhou jsem nenačítala, protože nechci nic spoilerovat. A kniha Ledová krev je hodně dobře hodnocená, jak na Goodreads, tak i databázi knih. Tahle série mě teda zatím minula a nevím úplně, jestli se k ní někdy dostanu, ale zní to hodně napínavě. Další, co mám tady, tak je Fragment. Mám tady knížku A hvězdy mi dali tebe. Tahle knížka
už vyšla zase opět 9. dubna a je to paperback, jedná se o Young Adult Fantasy. Autorka vydávala své knihy pod vlastním nákladem a teď má na kontě víc než 1 000 000 výtisků. Píše knihy s prvkem humoru a fantasy. Ona nikdy nestratila naději, že by se Lukas neuzdravil. Když náhle Lukas stane ze smrtelné postele, tak jsou všichni překvapení, protože si mysleli, že umře a nepřežije to. A zjišťuje Emma, že něco nehraje, zjišťuje, že Lukas je úplně jiný, než ho znala, ani jeho vlastní pes ho nepoznává. A jednou teda zjistí, že jeho záhadný uzdravení má něco společného s paprskem světla na jeho zahradě. Takže Emma začíná pátrat po tom, co se vlastně s Lukasem stalo a jestli tady není něco víc než jenom pouhé štěstí, které ho potkalo. Další, co tu mám, tak je nakladatelství Knižní klub. První knihu, kterou tu mám, tak je třikrát Hercule Poirot. Tuhle knížku napsala nejúspěšnější spisovatelka v žánru detektivech, která opustila kariéru zpěvačky. To mě hodně zaujalo, protože jsem to vůbec nevěděla, že Agatha Christie chtěla mít kariéru zpěvačky. Tahle knížka už taky vyšla, jedná se o soubor detektivek a jsou tam tři příběhy známého belgického detektiva Poirota, jako je například Temný Cypřiš, Schůzka se smrtí nebo Zlo pod sluncem. Tahle knížka teda už vyšla a myslím si, že vy, co máte rádi Agathu Christie, takže už jste si ji koupili, protože jsem ji viděla i na Instagramu a vypadá moc dobře obálka. Další knihou je Hra na smrt. Tahle knížka je thriller, který už taky vyšel. Jedná se o dobrodružnou knížku. Je to o 7 lidech, kteří žijí na opuštěném ostrově a musí podstoupit dvoudenní test, který má rozhodnout o jejich začlenění do tajných služeb, takže by tam měla být nějaká tajná základna. A jedna žena musí předstírat svou smrt a to je zrovna žena, která se stane tou vedoucí té skupiny. A musí si nějak zachránit svůj život. Děj se odehrává ve Švédsku. Pak mám tady knihu Déšť, kterou napsala Sára Soutková. Knížka už vyšla, autorka byla manažérkou, fotografkou a vystudovala vysokou školu ekonomickou. Jedná se o detektivku. Tahle knížka by měla vyprávět o dvou záškolácích, který našli mrtvolu brutálně utýrané ženy a do vyšetřování se pouští rázná odřiška se svojí partou a jde o to, jestli teda ten případ vyřeší a najdou vraha. Měla by to být taková klasická detektivka v podání české autorky. Další knihu, kterou tu mám, tak je Zátiší. Tady to je dotisk, protože už vyšel, jedná se o první díl detektivního příběhu inspektora Gamaše, myslím, že se tak jmenuje. A já jsem teda Zátiší četla, ale nedočetla jsem ho, protože mě to úplně nechytlo. Takže vy, co jste to četli a třeba knížku ještě nemáte doma, půjčovali jste si ji z knihovny, tak si ji můžete koupit a třeba se dostanete k celé sérii. Pak mám tady Host. A mám tady knížku Poslední dny Rebit Hajsové. Tahle knížka je od irské spisovatelky, která je scénáristkou. Autorka se setkala s hodně nemocemi u svých blízkých a dokonce se smrtí, takže jí nedělá problém psát o temnějších stránkách života. Tahle knížka by měla vyprávět o Rebit, která má úplně všechno, na co by si mohla vzpomenout, ale skříží cestu zhoubná diagnóza. Takže o tomhle by měla být tahle knížka. Podle mě to teda úplně nezní jako klasika, spíš nějaký příběh ze života, ale možná i dokonce by mi to znělo jako autobiografie. Další knihu, kterou tu mám, tak je Rašeliniště.
Tuhle knížku jsem původně dávala už do Lákačky za březen, ale pak jsem si všimla, že to nakladatelství Host posunulo, takže jsem ji zařadila až teď. Napsala ho švédská autorka, která pracovala jako fotografka na volné noze a Rašeliniště je první kniha, kterou napsala. Tohle to by měl být thriller a je to o tom, že v Rašeliništi, což je opuštěná krajina, najde jednou bioložka Natálii, která přijela, aby dokončila pokusy a napsala doktorskou práci o zeminách. Najde mrtvé tělo jedné ženy a musí to nějak začít řešit, protože samozřejmě jí to nedá a musí se snažit nějak s tím něco dělat, aby se to zjistilo, kdo jí vlastně zavraždil. A sama zjišťuje teda i o sobě spoustu věcí, protože se dostává do své minulosti. Další nakladatelství, který tu mám, tak je Ikar. První knihou je Všechno, co jsme opustili. Tahle knížka už vyšla, je to druhý díl série Všechno, co máme. Jedná se o společenský román a první díl pojednával o tom, že Amy zemřel milovaný James a ona postupně se z toho dostávala, ale najednou zjistila, že možná James neumřel a stále žije. Druhý díl jsem nečetla, o čem je, takže to vám neřeknu, ale myslím si, že tahle série je hodně oblíbená a slyšela jsem, že ji teďkon docela dost lidi chtějí číst. Další knihou jsou Rozbouřené vody od Danielle Steele. Autorka je jedna z nejprodávanějších spisovatelek a některé její knihy jsou i zfilmovány. Tahle knížka teda už taky vyšla a je to román pro ženy. A je to o tom, že Ellen se rozhodla, že odletí do New Yorku, i kdyby se z toho měla zbláznit, a meteorologové ale v tu dobu zrovna předpovídají, že se blíží hurikán. Ona by chtěla ale v New Yorku navštívit svoji matku a rozhodne se, že se s ní skutečně setká. V tu dobu vlastně tam je i bankéř Charles, který doufá, že se mu podaří vidět dvě malé dcerky, jenomže najednou je napadne hurikán a musí všichni změnit svoje plány a utkat se se živelnou pohromou a začíná boj o život. Další knížkou, která je z metafory, tak je Černá díra, která je od islandské spisovatelky, nechtějte po mně, abych to jméno četla, vážně ne, která má magisterský titul a napsala například Pamatuju si vás všechny nebo Poslední rituál. Knížka by měla vycházet 28. dubna a je to druhý díl série Freja a Huldar. To jsou názvy, to vám teda povím. Na školním hřišti je po 10 letech vyzvednuta časová kapsle s představami tehdejších školáků o budoucnosti. Jedna zpráva ale předpovídá něco nenávistného a musí se zjistit, jestli skutečně teda ten, kdo to napsal, měl čisté svědomí a jestli v tom není něco víc. Ten vzkaz údajně napsal 13-letý teenager a detektiv Huldar začíná zjišťovat, jak to teda skutečně bylo, protože on původně neměl tenhle případ vůbec řešit, měl řešit úplně jiný případ, ale setkává se s dětskou psycholožkou Frejou. On se teda nakonec s Frejou více zblíží a zjišťuje se teda, jak to celé bylo, jestli skutečně v tom bylo něco víc, než jenom ten vzkaz. A do toho se ještě jim připlete tam další případ. Další knížkou, která je z Mladé fronty, tak je Teď mlč. Tahle knížka by měla být 30. dubna a jedná se o thriller. Kisy přivážejí do nemocnice. Jasně. Nemocnice svaté Kateřiny na jednotku intenzivní péče a ona se nějak zbližuje s vrchní sestrou Alicí. Alici ale ke si přitahuje a zdá se jí nějak povědomá. No, Alice pak zjišťuje, že Kesí měla nějaké tajemství, které střežila a ona ho najednou zjistí. Dále je tam pacient Frank, který jediný zná pravdu a vrchní sestra si uvědomuje, že Kesí je ve skutečnosti v nebezpečí. O tomhle by měla být tahle knížka.
Další nakladatelství, který tu mám, tak je Moba. Další knížku, kterou tu mám, tak je Vražda Kafkova vnuka. Tahle knížka je od českého autora, který je překladatel a studoval filozofii a germanistiku. Knížka by měla vycházet 30. dubna a je to o tom, že obyčejný sběratel drobností objeví tajemství minulosti, které může mít celosvětový dosah a neví, jestli se bere odvahu, aby se ujal temných příběhů sám a šel po stopách, které se zdají být nebezpečně zameteny. Slavný spisovatel Franz Kafka měl syna s přítelkyní své snoubenky, Felis, ale podle svědků o něj neprojevoval žádný zájem, protože nevěřil, že malý Martin by mohl být jeho dítětem. Další knížku, kterou tu mám, tak je Mluvit o ex není dobré pro sex od Aleny Jakoubkové. Autorka je redaktorka, která píše výhradně knihy pro ženy a snaží se jim je okořenit romantikou a nabídnout čtení bez krve a násilí. Knížka by měla vycházet 30. dubna a jedná se o společenský román. Je to o Ele, která je vynikající kuchařka a vaří v obyčejné hospůdce. Najednou se setkává s přiženěným bratrancem Robertem, který je skvělý kuchař a získal michelinskou hvězdu ze svého působení v cizině, který vaří ve vyhlášené pražské restauraci. Oba mají sen mít vlastní restauraci, takže to bude asi knížka o tom, že oni se ve skutečnosti asi do sebe zamilují, vážně netuším, ale je to od české autorky, která už pár knížek napsala, takže si myslím, že by mohla být fajn. Další nakladatelství, který tu mám, tak je Odeon. To tady mám jedinou knížku a to je Co? Cop je knížka, která už vyšla 13. dubna a je to příběh o třech ženách, které ale žijí každá na jiném světadíle a jejich každodenní život. Mělo by to být o Ince, Italce a Kanaďance, které touží po důstojném životě. Takže by to mohla být fajn knížka. Já jsem teda od Odeonu ještě nic nečetla, mám nahoře jenom Tampu a k ní jsem se ještě stále nedostala, ale vypadá to moc fajn. Další knížku, kterou tu mám, to je z nakladatelství Omega, je Nezavírej oči. Autorka žije v Amsterdamu a je posedlá hudbou. Její prvotina se stala bestsellerem a prvotina se jmenuje Snaž se nedýchat. Tato knížka by měla vycházet 30. dubna a jedná se o thriller. Robin a Sarah jsou dvojčata, ale nejsou si moc podobná, přesto jsou nalezeny na stejnou vlnu. Každá žije svůj vlastní život, jenomže Robin trpí záchvatama paniky a agorafobií, takže chodí doma po místnostech jako bludička a snaží se nějak ten život přežívat. Jednou ale uvidí, co neměla, a Sarah má zase spokojený život, je šťastná, má milujícího manžela a má děti, jenomže najednou je obviněna z nejhoršího činu ze všech a zjišťuje se, že nemůže jít za svojí rodinou, dokud se to nevyřeší. A nikdo ale hledá Robin, protože se ztratila. A zjišťuje, že není jediná, která hledá Robin a že možná je něco ještě daleko silnějšího, co by jim mohlo ublížit. Tohle vypadá moc zajímavě a myslím si, že by se vám tato knížka mohla líbit. Mě teda hodně zaujala. A Nezavírej oči je teda úplně stejný název jedné knížky, kterou jsem tu taky měla už nedávno v lákačce. Poslední knížku, kterou tu mám, tak je z nakladatelství Joli. Knížka vychází 24. dubna a je to Holka na suchu. Tahle autorka mě zaujala, protože jsem ještě u ní žádnou knížku neviděla, ale vypadá to moc fajn. Je to teda young adultovka. A jenomže najednou se stane rodinná tragédie a ona odjíždí do Nebrasky za svýma příbuznýma a musí se vypořádat s vlastními démony i s tím, že ji matka opustila před několika lety,
ale cestují z kříží Skater Lincoln, která ona ale přesto chce jediné, aby se vrátila domů k moři za svými kamarády a mohla mít ten život jako doposud. No a tohle je úplně celá lákačka. Já vám děkuju, že jste to vydrželi. Já doufám, že se vám lákačka líbila. Omlouvám se vám, že jsem byla taková kostrbatá, ale ono mluvit v 24 knížkách je docela náročný. Takže vám děkuju, že jste se na tohle video podívali. Snad jste si našli nějakou knížku, která by vás zaujala. Mějte se krásně a ahoj!